aký je rozdiel medzi úspešným a neúspešným projektom? Lebo tých portálov je veľa, tých nápadov, plánov tam je X, ale váš bol úspešný. Aký je rozdiel? A dokonca váš bol úspešný nejakých 100 000 českých korun nad to, že ste očakávali. Ještě víc vlastně. To bylo nějakých 350 000 A původní plán byl 170 000? Původní plán byl 175 000, že bychom vybrali, protože to bylo vtipné, my jsme založili kampaň a nám právě volali lidé ze startovače, že ta částka, protože my jsme chtěli na výrobu, takže tam bylo 250 000 a nám řekli, že to je příliš a hodně peněz na to, že to je nějaký dia, ačkoliv nebyl. Navíc jsme nebyli známí, my jsme vlastně začínali před tou kampaní 14 dní, předtím jsme spustili Facebook, takže jsme měli asi tak 500 jako fanoušků na Facebooku a to byl náš základ. Nikdo z nás dva neznal, kromě kamarádů a obavy o to, že bychom vlastně s tak nízkým povědomím mohli být vůbec s tím projektem úspěšný. Vlastně... Tak nám snížili tu částku, že nám řekli, že jenom 175 000, takže my jsme začali kampaň na 175 000 na 30 a nakonec jste vyzběrali 550 000. Takže jsme skončili jakoby 5. nejúspěšnější projekt v České republice a ten rok 2015 jako 4. nejúspěšnější projekt. A k té zpěté otázce, co si myslím, že je úspěšný nebo neúspěšný. Já nevím, jak lidé moc znají crowdfunding. Crowdfunding obecně je, máte DAF, který snaží oživit vaši myšlenku, takže sbíráte jakoby malé částky od lidí, abyste vybrali nějakou větší. A za nás, co funguje hodně i ve světě, protože já na to píšu dizertaci, tak vždycky fungují, nebo ne vždycky fungují, ale hodně fungují projekty, které nějakým způsobem se snaží zlepšit jakoby něco, nějaký prostředí, kvalitu, kulturu a podobně. A to je, myslím, co viděli lidé v Dolaru, protože Dolar je projekt, aby pomohl ostatním. No, aspoň v to doufáme, že to viděli. A já si myslím, že tohle byl jakoby klíč té myšlenky, proč my jsme uspěli s Dolarem, protože Dolar opravdu pomáhá lidem a snaží se pomoct jim splnit jejich sen. A to je to, co lidé asi viděli a věřili nám, protože my máme tu odvahu se o to bojovat a rvát, že za nás to je prostě takovýhle smysl Dolar. Naše vlastně základní filozofie, proto jsme šli vlastně z kůží na trh, protože jsme chtěli pomáhat jak lidem, ale hlavně probouzet ty jejich myšlenky, protože vidíme prostě okolo nás spoustu lidí, kteří si na něco furt stěžují si na práci, těší se na pátek, těší se prostě na, já nevím, konec práce, až zazvoní, ale my jsme chtěli ukázat to, že pokud je ta práce bude bavit, kterou dělají, že najdou ten smysl toho svého života, tak potom si nebudou vůbec muset stěžovat nad těmi věcma a budou se moct zkvalitnit vůbec ten svůj život. Takže to je jakoby ta emoční část, prostě vytvořte projekt, který opravdu chcete někomu pomoct, jako to bylo u nás. To si myslím, že nic nemůže člověk zkazit. A co se týče technických věcí, tak určitě mít dobré video, nedělat prostě natáčet něco na telefon nebo tak, opravdu si dejte s tím práci. My třeba jsme o natáčení nic nevěděli, tak jsme oslovili studenty z další fakulty, jako v rámci UTB, aby nám s tím pomohli. Takže super video, vysvětlete tam všechno. V tom videu musíte být viděný. Prostě. My jsme třeba nebyli a byla to chyba, protože ty lidé nechtějí jenom podpořit myšlenku, ale oni chtějí podpořit a vidět, komu ty peníze dávají. Takže pokud někdo studuje nebo opravdu je tam vidět smysl toho a že tomu věříte, tak to pomáhá. Takže super video, základ. A určitě strašně pomáhá nějakým způsobem kampaň, udělat si reklamu k tomu. Ale reklamu ne, že to prostě zaplatíte a jo, tak mi to udělejte, tady mi to nasdílejte. Ale udělejte si to sami. Takže my jsme oslovali různé blogery, ukazovali jsme jim Dolar, takhle si myslíme, že to funguje, líbí se vám ta myšlenka, pojďme způsobem pomoct, jako něco dělat. A my jsme oslovali asi 300 000 lidí a zaplatili jsme za to 500 korun. A potom naším časem, protože jsme vyhledávali skupiny, které by jako to zajímala, ta naše myšlenka, kterým by to mohlo pomoci. Studentům jsme to ukazovali, nejenom naší fakultě a univerzitě, ale i ostatním. A tohle je, jakoby, co člověk musí být, takže komunikovat. A to samé nám i v průběhu té kampaně psalo hodně moc lidí. My jsme měli, já nevím, přes 150 komentářů určitě, možná ještě víc. A člověk se musí snažit to podpořit, takže vysvětlovat i tu myšlenku. A to nejenom ty hezký komentáře, váš projekt je super, ale i takový, mně se to nelíbí. Takže mi tam chybí, tohle je prostě, proč jste tohle udělali a tak dál. Okay. Ale myslím si, že zrovna ty negativní komentáře jsou daleko lepší, protože si uvědomíš, co je vlastně na tom buď to špatně,
nebo tím, že jsi zapřežený do toho projektu už od začátku, tak si neuvědomuješ, co si vlastně neřekl třeba. A ta zpětná vazba ti to dodá vlastně jako jediná, protože ta pozitivní, jak ona říká, to se mi líbí, tohle je super, to jsem prostě léta hledala, něco takového miluju dělat. Ale ta zpětná vazba ti dá daleko víc než ta pozitivní. Takže hodně jakoby vnímat ty negativní věci a snažit se, aby nemohly být negativní, ale točit Keď rozprávate o doleri, o motivačnom diári, tak hovoríte veľa o tom, že ste chceli pomôcť, že toto je vaša prvá motivácia. Nemá byť prvá motivácia, že chcem biznis? Ale on to právě nebyl jakoby business projekt ze začátku. Z začátku to prostě bylo úplně nejvíc pomoci jakoby nějakým způsobem nám, tak trochu sobecky. A těm lidem okolo nám, abychom si právě splnili ty sny. Tam měla být ta pomoc. Aby jsme nemuseli poslouchat ani ty řeči, jak jsem říkal, těším se na pátek, těším se na konec pracovní doby, kdy už bude dovolená a tak dále. Thank God is weekend, prostě klap, to jsme nechtěli.